Dnešní jednání by se mělo týkat především těch věcí, které byly změněny od posledního projednávání. Byl splněn úpravou znění specifické podmínky navržené plochy Z39 v textové části A1 výrok, kdy červená pasáž týkající se zpřístupnění a zainvestování pastvin na severu města Humpolec byla přeformulována. Nechal se několikrát slyšet, že možná tam bude kaufland. Já se domnívám, a všechno tomu nasvědčuje, jsou to plochy výrobní a skladovací, že tam může za těchto předpokladů VD vzniknout další logistické centrum. Já bych jenom dodal, že opravdu tady v tom se starosta mimořádně angažuje. Vynech mě, Václav, nevynechám tě. A přestože bylo stanovisko několika důležitých architektů, tak prostě starosta to rozhodl takhle. Pravděpodobně v příštím roce máme ten záměr. Všichni majitelé, co tam mají nějaký, budou přizvaní